Zdar! Dneska vás tady vítám u speciálního videa, u speciálního kola. Jak moji věrní fanoušci asi viděli můj kárček, kde jsem říkal, že pokud by někdo byl ochotný zapůjčit mi kód na otestování, tak se to vyplnilo. Díky známosti s mým kolegou, s kamošem, tak jsem byl propojen s firmou Cyklomira, která sídlí v Lukově a prodává, respektive zastupuje tady na českém území značku Uno a dokážu vám zprostředkovat toto kolo, takže pokud byste o ně měli zájem, rozhodně obraťte se na ně. Není to jen tak, ta zápůjčka, oni v obchodě si za to berou standardně nějakou gáži a mě to půjčili zdarma. Nicméně ze strany Cyklomira není domluvená žádná režie a všechno, co já tady budu prezentovat, tak je ryze můj pohled, který vlastně nikdy nebyl nějak domluvený. Takže už mi možná nikdy žádný kolo nepůjčí. Pojďme na to. Co to teda je? Je to Uno Mid, novinka v portfoliu značky Uno. Pokud neznáte značku Uno, tak je to španělská firma nebo značka, která sídlí v Barceloně a jsou to typci, kteří navrhují kola a odpružení, zejména kinematiku, respektive design a engineering kol jako takových pro další značky. A toto je jejich vlastní značka, takže teoreticky by to mělo fungovat perfektně, protože ty zkušenosti prostě mají. Jak si můžete všimnout, už jenom na první pohled ten tvar rámu je hodně divoký a tohle kolo prostě není katalogovka. Je to jedinečné kolo za jedinečnou cenu s jedinečným designem. Nutno říct, že pro jedinečný lidi, protože těch kol se vyrobí pouze 500 kusů na celý svět za rok, s tím, že se vyrábí ve dvou provedeních. Toto je provedení Pro, ta vyšší, a pak je provedení Race, logicky nižší. Tam jste plus minus 10 000 euro, takže 250, nevím, tak nějak. Nicméně půjdeme od nějakého celku k detailu. Tohle kolo tak už je druhá generace Uno Mid. Předchozí generace měla Boschový motor a na první pohled vypadala jinak. To kolo je kompletně předizajnovaný nebo redesignovaný a zůstal pouze název toho modelu jako takového. S tím, že ten předchozí model byl taky full power e-bike, to znamená Bosch CX 4. generace a 7pade baterka. O čem se tady teda bavíme? Je tady kompletně nový motor, nový systém na trhu. Aktuálně to má pouze 5 značek na světě. Nedokážu vám tady vyjmenovat všechny, najděte si to na internetu, pro tuhle chvíli to není podstatný. Je tady motor DJI, nebo pohonná jednotka DJI Avinox, s tím, že motor jako takovej je lehoučkej, je to opravdu kompaktní motůrek a dává v maximálním výkonu 120 N a 1000 W. Což je výkon, který podává zejména na režim Boost, který se aktivuje tlačítkem, podržením, je tady taková raketka, to podržíte a vám běží čas, kdy podává ten maximální výkon. Je to načasovaný, ten čas si můžete zvolit od x málo vteřin až po 60 vteřin. Je to z toho důvodu, abyste to nepřehřálo, protože v tenhle moment to začne odebírat velké množství elektriky. Kde je velké množství elektriky, tak je velké množství tepla. Takže dá se to přehřát. Mně se to povedlo. Nicméně není to nějaký nebezpečný nebo takhle. Poznáte to podle toho, že to začne omezovat výkon, tak aby se to stíhalo dochladit. Každopádně jdeme dál. To by byl letmý pohled k motoru, vyjádřím se k tomu ještě dál. Budeme pokračovat nějakýma detailama. Další věc, tak je baterka. Baterka je v tomhle kole 800. Je možné do něj namontovat 600. Rozdíl mezi 600 a 800 je 900 gramů, takže to kolo jde udělat ještě lehčí. Co se týče toho pohonu, tak tam bych neskončil. Je tady ještě poměrně zajímavý systém nabíjení, respektive je to normální systém nabíjení, normálně strčíte na jedné straně do zásuvky, na druhé straně tady do kola, pod krytkou, která je velmi dobře udělaná, to vám asi natočím nějaký detail. Nicméně ta nabíječka tlačí 12 A, takže nabijete z 0 na 80% jste za hodinu a 3/4. Má to svoje specifika,
Myslím si, že ostatní výrobci, respektive vím, že Special teďka ještě taky tlačí 12 A, ale Bosch ten si drží svoje 4. Z krátkodobého hlediska je to super, z dlouhodobého hlediska ukáže čas, protože to kolo není kdo ví jak voježděný, má to teprve 300 km a ten efekt toho rychlého nabíjení, tak ten se projeví v řádu let. Samozřejmě baterka se dá koupit nová, vyměnit. Každopádně teorie, nebo je to nějaký mýtus, nevím, možná pokud tady máme nějakého elektrotechnika, tak se mi k tomu vyjádřete, jak to je, ale moje logika je taková, že když někam cpu velké množství ampér, ta baterie jako taková se zahřívá. V podstatě uvnitř diagnostiky toho počítače vidíte, nakolik je ta baterka zahřátá, takže můžete se na to podívat live. Ale i když přes ten karbon dám takhle ruku večer, když jsem to nabíjel, tak ta spodní rámová trubka je opravdu teplá. Takže toho zbytkového nebo odpadního tepla je tam poměrně hodně, takže můj laický pohled může být takový, že ta baterie může degradovat rychleji, než je u ostatních systémů, kde se tlačí zkrátka menší množství elektriky. Pokud je tady nějaký elektrotechnik a nazná, že melu kraviny, tak mi to prosím vás napište do komentáře, protože i když mám technickou školu, tak elektrika šla vždycky mimo mě, takže budu rád, pokud mě někdo uvede na správnou míru. Zajímavý je i snímač nebo senzor rychlosti. Tohle je věc, ve které by se měli všichni výrobci, kteří to nemají, zdokonalit. Protože vy tady máte live každou desetinu vteřiny máte aktuální rychlost, což je obrovská výhoda. Když jedete z kopce, je nějaká zmola a najednou se vám to zvedne. Když jedete na Boši, kde máte jenom jeden magnet, který je v dnešní době už jenom na ventilku, dřív byl i na špici, tak se vám rychlost aktualizuje jenom jednou za jedno otočení toho kola. Tady tím, že v tomto místě na kotouči je přidělaný vlastně čidlo, nebo ten protikus k tomu čidlu rychlosti, tak máte live 100% času máte live rychlost, což je fajn, protože vy, když právě, jak jsem zmiňoval, zjedete do té zmole a najednou se vám to zvedne, tak tam máte třeba 2-3 vteřiny prodlevu, než se vám otočí kolo u Bosche. A vaše řídící jednotka vyhodnocuje, že jedete stále třeba 30, ale vy reálně už v daný čas máte třeba 10, 15. A vám nejde motor, protože řídící jednotka si myslí, že furt letíte ku dlu, ale reálně už stojíte. Na tyhle věci, když to třeba nečekáte nebo si na to nedáváte pozor, tak najednou ztrácíte rychlost, nemáte aktuální převod, protože v daný okamžik potřebujete výrazně odřadit a tím pádem ztrácíte stabilitu, takže to může být nebezpečný v některých okamžicích. Takže tenhle ten senzor nebo čidlo rychlosti by se mi opravdu líbil, kdyby měl Bosch, a myslím si, že tohle je jeden z náskoků, jeden z několika náskoků z toho systému jako takového. Pojďme k tomu kolu. Obecně, řekněme. Jak jsem říkal, je tady vyšší model, který nese označení Pro. Jak můžete na první pohled vidět, design toho kola je za mě naprosto luxusní. Já musím říct, že mně se to hrozně líbí. Mám rád tyhle divný kola. Hrozně se mi to líbí. Mimo to ale je to mimořádně funkční design, zejména co se týče toho výrazného slopingu dole. Zase ukážeme si později, kde je ta největší výhoda tady tohle z toho. Ale to není všechno. Ten systém toho zavěšení je virtuální systém, nebo virtual pivot, nebo říkejte tomu, jak chcete, nevím, oni to mají nějak nazvaný, já si to nepamatuju. Každopádně ta zadní stavba je z jednoho kusu, respektive levá a pravá strana, je jako jeden a druhý kus, takže není to nikde rozdělený, jako je u Horstlingu, takže celá ta zadní kivka je brutálně tuhá. Další super věc, která je u toho kola, za mě, zase tohle je ryze osobní pohled, tak je geometrie toho kola. Já, když jsem si domluvil tu zápůjčku, tak jsem si říkal, oni mají jenom jednu velikost. Tohle je velikost S2. Ty velikosti jsou celkem 3, S1, S2, S3. Tohle je S2. Když jsem si otevřel katalog UNA, nebo online katalog UNA, tak tam zjistíte, že oni tam mají nějaký předepsaný, doporučený velikosti pro ty konkrétní velikosti kol. Respektive výšky jezdců. Velikost S2
je 170 až 180 cm. Já mám 188 a přesto bych si vybral S2. Zase, záleží, kde bych jezdil. Pokud bych jezdil obrovský dlouhý sjezdy a kouty a opravdu jako nějaký šílený bordel, tak bych si vybral spíš S3, kde by to dlouhý kolo bylo asi efektivnější pro mě, pro mou výšku. Ale na to naše ježdění tady, kde jsem já jezdil, tak ta S2 je naprosto ideální velikost pro mě. Ta geometrie je opravdu jako, za mě je ta geometrie úžasná. Zadní stavba má dílku 450 mm pro všechny velikosti, to znamená S1 i S3, tak má 450 mm délku zadní stavby. Což se mi zdá na dnešní standardy jako kratší standard, protože u e-bikeů je ta zadní stavba většinou delší, na mém kole je 464, takže o centimetra a půl je tady kratší zadní stavba. Poznal jsem, že ta zadní stavba je kratší, zejména ve skocích, nebo na skocích a samozřejmě v zatáčkách, kde bylo cítit, že nejsem tolik mezi těma kolama, ale nedělalo mi to žádný problém, bo naopak. To ježdění s tím v prudkých věcech a zatáčení je opravdu jako super. Říkal jsem, je to mulet, to znamená 29, 27,5 a nejde do toho dát 29. Nejde to předělat prostě na full 29. Takže je to mulet only. Každopádně úhel hlavy, když nafoukáte 30% sak, tak je 63,5. Já jsem vozil 35% sak. Pravděpodobně bych potřeboval ještě víc. Na moji váhu bych potřeboval asi 40% sak, aby ta zadní stavba fungovala správně, ale k tomu se zase vyjádřím později. Takže já jsem vozil 35% sak. V takovém sagu máte, nebo se počítá s úhlem hlavy 63, což je stejný jako moje kolo. A rozhodně pokud chcete jezdit víc z kopce, dejte si tam 35. To kolo opravdu krásně zatáčí, nemáte pocit, že byste měli přepadávat přes přední kolo. Pojďme k nějaký komponentové skladbě. Jak jsem říkal, tohle je varianta Mid Pro, to znamená ten nejvyšší model. Na první pohled to poznáte podle X2. Je tady nový tlumič Fox Factory Float X2, ten model Race, tak nemá X2, má klasický malý tlumič s expanskou. Přední vidlice je stejná, je tady 38, zase Factory Team Zlato. Já osobně nejsem zastánce Foxu a když jsem to nastavoval to kolo, tak jsem si to jenom potvrdil, že Fox je prostě pro ladiče a ne pro lidi, kteří chtějí jezdit. Jako sorry, ale jenom debil vymyslí ladění komprese imbusama. Jako když jsou na trailu, tak sebou nevozím jako 20 imbusů, abych si tady poladil prostě tlumič. Takže tohle mě trochu sere. RockShox je kolečko, otočím kolečkem a je to. Ale je to jak to je. Jako chodilo to dobře. Ten tlumič je skvělej. Jak jsem říkal, nastavení tlumiče trochu pain, ale zvládne to každý. Nastavení vidlice, to je trochu něco jiného. Tady musím říct, že by to chtělo protáhnout ty spodní futra, skalibrovat, aby to chodilo krásně, takže jsem ji prostě nafoukal míň. Jen pro zajímavost, na moji váhu bych měl podle tabulky mít nějakých 70 PSI. Nevím, kolik je uvnitř tokenu, nebyl často zkoumat, je mi to jedno. Musel jsem to nafoukat na 50 PSI, to znamená o nějakých 20 PSI oproti tabulce míň, aby ta vidlice pode mnou fungovala, abych měl ten sak, který potřebuju. A stejně i o těch 20 PSI míň jsem to nešel na doraz. Jsem zhruba nějaký 3-4 mm třeba od dorazu, takže dejme tomu, že jsem to nastavil tak, aby to pode mnou fungovalo dobře. Každopádně zdálo se mi to, že to je malinko tupý, ale to je věc, která se dá zprovoznit nebo spravit poměrně jednoduchým zásahem, a to je kalibrace futer, pak to začne krásně chodit. Takže to je věc, která by se měla udělat prostě na každém kole, na každé vidlici, abyste měli jistotu, že prostě jezdíte jako na másle. Každopádně fungovalo to, takže nemám žádný námitky. Každopádně jdeme dál. To kolo jako takový
Tak když ještě se vrátím k tomu rámu, tak varianta Pro, což je ta varianta Race to nemá, tak má ještě speciální vrstvu karbonu navíc, která vypadá jako taková pěkná šachovnice, je to opravdu designově, je to nádherně udělaný, ale není to jenom design, je to i funkce. Tady ta vrstva navíc zvyšuje odolnost proti nějakému poškození, proti třeba odletěnému kamenu, nebo když vám v dílně spadne kladivo, tak zvyšuje právě odolnost a tuhost toho celku jako takového. Ty 2000 euro navíc oproti raceu nejsou jenom v té výbavě jako takové, ale je to i v tom rámu. Takže na to je potřeba myslet. Super věc, když jsem u toho rámu ještě, co jsem předtím si nevšiml, tak je tady ten blatník. Tohle je opravdu jako super věc a není to jediný blatník. Já vám tady dám zase nějaký detail. Je tady blatník, který vlastně zabraňuje, aby padal veškerý bordel a blato na ten tlumič jako takovej a do toho uložení tlumiče, plus tady samozřejmě jsou čepy a takové věci. Ale je tam ještě jeden menší blatníček, který právě chrání ty čepy, který drží ty spodní ramena. Takže mají to opravdu jako hezky udělaný. K nějaký výbavě toho kola jako takového. Znamená, prošli jsme rám, prošli jsme podvozek. Další důležitou věcí jsou kola. V tomhle top specu tak jsou tady karbonový Newmany, popravdě pro mě novinka. Vím, že ta značka existuje, ale nikdy jsem na nich nejezdil. Jsou docela tuhý, jedou opravdu dobře. Nevím, jaký jsou to náboje, je to prostě všechno v režii Newmanu. V Newmanu se fakt nevyznám, sorry. Na kolech jsou obutý DH Casing pláště. Tohle je pro mě po mnoho letech zase zkušenost se značkou Schwalbe. Jsou tady Magický Mary s radiálovým vlastně opletem nebo radiálovým tepejčkem. Vpředu je Ultrasoft Compound a vzadu je pouze soft. Je vidět, že ta zadní guma docela hoří, ale to na Ečku je normální, takže s tím je potřeba počítat. Mile mě překvapilo, že ty gumy opravdu jako fungují skvěle. Brzdy, velice zajímavý. Moje první zkušenost jsou tady Formuly Curie 4, to znamená 4pístkový. Za mě, když jsem to měl první den, tak to moc nebrzdilo. Byl jsem z toho hodně rozčarovaný a vlastně jsem to okamžitě odsoudil. Nicméně v průběhu toho ježdění tak jsem to rozbrzdil a funguje to pěkně. Ale nebrzdí to tolik jako třeba Maveny, který mám na svém kole. Ale ty brzdy fungují. Brzdí skvěle, musí se o trochu víc mačkat, je to dost podobný právě Mavenům, takže já jsem neměl problém se zápěstím nebo s rukama a řekl bych, že jsem toho v rychlém sledu najezdil docela dost, ty traily za sebou a neměl jsem s tím žádný problém. Jsou tady nějaký hejblátka na těch brzdách, reálně nevím, na co to jedno je, ale natočil jsem to maximálně do plusu a vyhovovalo mi to. Druhý hejblátko tady je nějaký reach adjustment, který vám posouvá tu páku blíž nebo dál od řidítek. Takže dal jsem si to trochu blíž, natočil jsem tady to venkovní kolečko do plusu, začalo to fungovat. Klasický zvuky těchto brzd, to je prostě vlastnost, trochu to škrtá, no, v pohodě. Reálně si to ani nevšimnete. No a řazení, tak to je tady SRAM X0 T-Type. Tohle kolo, ten rám nepočítá, že byste na tohle umisťovali káblovou sadu nebo bovden. To jako, na to tady vlastně není kudy to vést. Každopádně, tady máme T-Type, rozhodně na tomhle kole s takhle silným motorem chcete mít T-Type. Sedlovka je tady one-upka. Popravdě, ta sedlovka je úplně v pohodě. Jezdil jsem one-upky, je to V3, já jsem jezdil V2 v dílce 240, vlastně jsem s ním nikdy neměl problém. Dá se to seřídit, respektive oservisovat poměrně snadno, za pár korun doma, dá se říct. Takže jsem s tím neměl absolutně žádný problém. Nicméně, je to kolo za 305 000. A podvozek je tady Team Zlato a je tady T-Type řazení. Takže bych očekával nějakou formu bezdrátové sedlovky. Asi by se hodilo mít tady Team Zlato, znamená Kashimu, i za tu cenu, že by to kolo prostě mělo stát 330. Myslím si, že by to tak mělo být. Ale je to ryze můj osobní pohled.
A jak říkám, OneUp značku mám rád jako takovou, ale do konceptu toho kola jako takového mi to prostě nesedí. Tohle je top class prémiový produkt. Tohle je sedlovka za, nevím, 8-9 tisíc, možná míň, nevím. Měla by tam být prostě top sedlovka. Spíš než Tým Zlato by se sem hodilo. Kashima, dávalo by to samozřejmě smysl, ale já bych tady viděl spíš Reverb Access, novou generaci, z důvodů, ke kterým bych se teď chtěl dostat. Ten důvod je, že ta kinematika té zadní stavby je udělaná tak, že když na to sednete, tak v sagu 30%, tak máte anti-squat někde kolem 100%. Anti-squat je veličina nebo věc, která se zařizuje řetězem, a v okamžiku, kdy vy zaberete za pedál, tak je to síla, která působí proti tomu, aby se vám tlumič zavíral nebo odevíral. Ten anti-squat se dá poměrně ladit, ať už velikosti převodníků nebo umístěním toho bodu otáčení té zadní stavby, případně jiná hodnota anti-squatu je na posledním a na prvním pastorku. A teď se dostávám k tomu jádru pudla. Tohle kolo v podstatě s mojí váhou, a myslím si, že to je váha nebo chyba jenom mojí váhy, protože když jsem vezl teďka batoh s technikou, která má dohromady zhruba 10 kg, tak to nebylo tak cítit. Ale když jsem jel jenom tak na lehko, v podstatě tak, jak tady teď stojím, tak ten anti-squat na ty lehčí převody je udělaný tak, že sednu na kolo, to kolo se zanoří do sagu, já začnu brát a ten řetěz, nebo ten tah toho řetězu a ta síla je obrovská, jako 120 N opravdu není málo, tak udělá to, že vám roztáhne to kolo. To znamená, sedlovka jde jakoby nahoru. Dívejte se vlastně tady do toho tlumiče a na pohyb té zadní stavby. Vidíte, jak to vlastně se staví nahoru, což má za následek to, že to kolo jde krásně za pedálem, krásně to jede. V podstatě není tam žádný pohupování zadní stavby v případě jízdy, ale na druhou stranu ta hybnost té zadní stavby tak je omezená, protože ztrácíte zkrátka tolik chtěnej grip, když jdete vlastně do zdvihu někde na nějakých technických výjezdech, tak tam potřebujete, aby to kolo žehlilo. Ale jak říkám, ty případy, kdy to platí, tak jsou opravdu extrémní a většina lidí tohle řešit nebude. Ale mě to vadilo a chtěl jsem to tady zmínit. S tím pocitem jsem dlouho bojoval a hledal jsem vlastně na internetu, čím by to mohlo být. Reálně si myslím, že je to udělaný tím, že to kolo, tak jak je poskládaný, ta kinematika té zadní stavby, tak to prostě není dělaný na lidi, kteří váží 60 kg, plus minus. Je to dělaný na těžší lidi, kteří budou mít prostě těch 75 kg. Tak, jak jsem říkal, já jsem s tím baťohem, tam jsem ten pocit neměl. A tohle dělá jednu věc, která mi malinko vadí v tom ježdění. Vy, když jedete do kopce, tak tím, že já jezdím opravdu jako extrémní věci do kopce, tak jedu na lehký převod i na těch 120 N a někdy ten převod nestačí, respektive stačí mi vždycky. Jak se vám to kolo natáhne, respektive jak se rozepře ten tlumič, tak to pružení prostě přestává fungovat. Je z toho najednou pevňák. Což je jedna strana nevýhody, ale jak známe, kinematika zadní stavby nebo odpružení nebo rám jako takovej, to je festival kompromisů a vy si musíte prostě vybrat, co chcete. Oni, řekněme, nebo mám pocit, že si vybrali, že chtějí, aby to kolo šlo prostě za pedálem a jede to opravdu nádherně. Vy šlápnete a prostě okamžitě jako tam máte prostě všechnu rychlost světa. Což má za následek ale to, že když já se svojí váhou jedu s nějakou power stage, která je rozbitá, typicky mě napadá schody. Zkoušel jsem jet schody okolo Priglu, co je hráz, tak tam jsou takový krásný dlouhý schody.
tak vás to naklepe jak řízek. Protože jak ta zadní stavba nemá grip a vlastně nebere ty rázy z toho každého schodu, tak vám to prostě rozklepe prdel. A v okamžiku, kdy byste tam měli reverba accessového druhé generace, tak ten v mírném zasunutí, stačilo zasunout pár milimetrů, tak se ve spodní části vytvoří negativní komora a začíná pružit. A tohle by výrazně pomohlo tomu pocitu, který jsem vlastně měl. Na druhou stranu, jak jsem říkal, zadní odpružení je festival kompromisů. Takže pokud pojedete do kopce, který bude hladší, řekněme, že tam nebudou prostě takovýhle rozdíly, respektive takhle, našel jsem 2 místa, kde mi to jako, tři místa jsem našel, kde mi to reálně vadilo. U všech ostatních výjezdů jsem byl v pohodě, protože většina výjezdů nejsou prostě rozsekaný jak sekaná, ale chtěl jsem to zmínit, protože já tyhle věci jezdím a pro těch asi dalších 5 lidí tady v republice, který jezdí to stejný co já, tak by to mohl být důležitý parametr, který kdybych nezmínil, tak by mohli být zklamaní, kdyby si to kolo koupili. Na druhou stranu, jak jsem říkal, když bych měl sebou baťoh 10kilový, což opravdu jako nechci jezdit normálně s 10kilovým baťohem po schodech nahoru, tak si myslím, že by to problém nebyl, protože ta váha už jako přetlačí ten tah toho motoru. Nicméně s mýma v gíru oblečenýma 64 kilama, tak prostě mě přetlačil ten motor a já svou váhou, gravitací jsem nepřetlačil to dolů. Tím pádem mě to vysunulo ten tlumič a když máte vysunutý tlumič, který vlastně nejde zatlačit, tak máte najednou pevňáka. Takže zase, znovu opakuju, jenom aby v tom nebyl zmatek. Tohle z toho, co jsem právě popsal, 99,9% lidí absolutně řešit nemusí, protože za prvé váží víc než já, za druhý nejezdí takové věci jako já. Jdem si dát klasickou power stage, jsem zhruba v půlce kopce. Tohle je poměrně jednoduchá power stage, kterou si myslím, že by měl vyjet každý, kdo jezdí na Ečku. Je to trail, který se vlastně už skoro vůbec nejezdí, tak jsem si ho přivlastnil a jezdím ho nahoru. Tak z tohohle místa jsem ho vždycky vyjel. Tak první zkouška. Dobře. Tak ještě jednou. Tak pokus číslo 2. Jo, dobrý. Tady je cítit hrozně moc ta dávkovatelnost toho motoru, protože se to dávkuje opravdu skvěle. Tak, musím si přibržďovat do kopce. Tak, tady je to takový placatější a teď to přijde prudký. Tady chybí grip zadní stavby. Prostě to odskakuje. Protože tohle je úsek, který vy musíte jet v sedě a prostě ho vyrůbat. Nízkotěžiště mezi kolama. 3. kvalt a ta zadní stavba odskakuje. Prostě já to zkusím znova. Tak pokus číslo 2 od půlky. Sedlo mám úplně dole, stejný převod a jedem. Jo, ta síla toho motoru a dávkovatelnost je fakt skvělá. Ale sakra. A jedem. Ne, prostě to poskakuje a chybí tam grip toho zadního kola. Musím si takhle pomáhat. A spíš by mě řešit tu druhou věc, tyhle věci, co jsem právě popsal, a to je to, že to kolo je opravdu efektivní ve šlapání. Vy když za to vezmete a prostě opravdu jako letíte kudlu, i přes motor, když už jedete vlastně přes těch 25, tak to kolo jak je tuhý, ten rám je brutálně tuhej, ta zadní stavba jak je tuhá, ty karbonové kola jak jsou tuhý. Ještě se vám to malinko přivře, ono samozřejmě na těch nižších pastorcích už ten efekt toho antiskvotu nebude takový. Tak každopádně prostě jede to jako pila. Je to opravdu nádherný, ten projev toho kola, jak to jede, je opravdu jako symfonie. Na druhou stranu,
jak jsem říkal, jsou tam ty aspekty, co jsem říkal já. Tohle s tím je ještě jedna věc spojená, která by šla relativně jednoduše vyřešit, ale v tuhle chvíli pro ní řešení neexistuje. A to je pedal kickback. Tady můžete vidět, že na začátku zdvihu, když je tlumič plně vysunutý, tak je pedal kickback poměrně výrazný, ale jakmile se dostaneme na hranici sak a hlouběji, tak je pedal kickback téměř nulový. Letíte přes nějaký kořeny, jako fakt nějaký bordel, tak tam necítíte, že by vám to takhle normálně rajblovalo za nohy zpátky a že by vás to lámalo jako v kyčlích, jo? To v žádném případě. Ale je tam cítit, že tam ten pedal kickback je. Poznal jsem to až na trochu horších trailech, tak jsem to poznal. A nejvíc to bylo poznat právě na tom netru, kde zejména když jsem přeletěl některé ty dopady a jeden dopad jsem teda nedoletěl, jo, tak v okamžiku, kdy vám to vlastně začne jít do zdvihu a prostě jdete do velkého zdvihu, tak cítíte, že vám bouchne najednou západky v ořechu a slyšíte ránu za váma. Podobně jako když jedete na volnoběh a najednou na prudko prostě zatáhnete za kliky. Tak přesně to bylo slyšet. Tomu všemu by pomohl O-chain, nicméně na tuhle osu středovou tak se O-chain aktuálně nedělá. Takže to je otázka času, jestli něco takového vznikne. K tomu designu ještě jsem zapomněl jednu důležitou věc. Jak můžete vidět, tak tady ten rám toho motoru, respektive ten kryt toho motoru, tak je poměrně hezky udělaný. To kolo v podstatě nepoznáte jako z dálky, když by tady jsem kousek od cesty, když by po té cestě někdo jel, tak si myslím, že jako horko těžko pozná, jestli to je e-bike nebo ne. Kolo z té strany. Z téhle strany, kde stojím teď, tak to je vidět, protože tady je motor samozřejmě. Ale z té strany, kde je převodník, tak si myslím, že je opravdu těžký poznat, kde je motor. Nicméně, tohle má svoji výhodu a svoje negativum. Jedna výhoda je, že to je opravdu subtilní, lehoučký, nemáte tam žádnou náběhovou hranu, o kterou byste se mohli zachytit právě třeba na nějakém schodu nebo když byste chtěli přeskočit kládu. Ale většina moderních e-bikeů má tu náběhovou hranu udělanou ještě před tím převodníkem. Takže vy, když jedete nějaký trial, a to kolo pořád váží 21 kg, není to 15, a potřebujete prostě to vyhoupnout a přeskočit, a nepovede se vám vytáhnout to nohama, což mě to občas dělá problém. Nicméně to se dá jako zase pomoct tím motorem. Tak vytrefíte převodník. A vohlej převodník je docela problém, protože tady mezi převodníkem a rámem není žádné místo. Je tam opravdu jako pár milimetrů místa. Zase velice marginální problém, který většina lidí řešit nebude, ale dal by se vyřešit bashguardem. Jenomže tady ho není kam uchytit. V podstatě ten bashguard by se tady musel namontovat mezi rám a převodník, jenomže zase, jak říkám, mezi tím převodníkem a rámem je tak málo místa. A ze spodu na tom krytu motoru nejsou žádný uchyty, že tam prostě bashguard nenamontujete. Takže na tohle je potřeba myslet a je potřeba se s tím nějakým způsobem zžít. Dávám tady nějakou fotku, kde je takový strom přes cestu, který normálně přeskočím, takže se to chytne prostě okolo a normálně to přejedu. Ta váha toho kola jako takového, zhruba nějakých 21,5 kg, s tím, že by to šlo ještě zhodit docela dost dolů, docela dost pomáhá, a to zejména v těch chvílích. Pojďme si to ukázat. Pojďme na jízdní dojmy. Jak jsem říkal, ta geometrie mi sedla v podstatě hned. Respektive hned na podruhý. Na poprvé, když jsem na tom seděl v Novém Městě, tak jsem z toho byl trošku jako překvapený. Zároveň je to menší velikost, než bych tabulkově měl mít, takže můj pocit z Nového Města byl vlastně, první pocit byl správný. Ale můj druhý pocit, když jsem si na to sedl a ojezdil jsem to, nebo chvilku jsem na tím jezdil zkrátka a nastavil jsem si správně odpružení, tak ta geometrie, jak jsem říkal, naprosto fenomenální. To kolo v prudkých věcech je krásně čitelný. Tak, teď se tady blížím do jedné prudké části trailu
Tak, kde je to hodně rozbitý. Jo, tady už se vyjíždí teda fest. Opa, vršek. A tady je to hodně prudký. Dám si nohu. Hop. A to se mi tady. Tak, vlastně úplně v pohodě. Ta geometrie zvládá tady tyhle těžké věci. Opravdu ty úhly jsou fajn. 63,5, když máte sak 30, 63, když máte sak 35. Já mám sak 35 a je to fajn, je to fakt super. Krásně se s tím zatáčí. Nemyslím si, že to je jako, že to kolo udělá všechno za vás, to rozhodně neříkám, ale krásně je to předvídatelný, ta zadní stavba, jak je krátká, ještě navíc s tím malým kolem, ale hlavně, jak je to kolo lehký, tak vy si s tím opravdu můžete hrát. A tady přicházím k té velké výhodě, to je ten obrovský sloping té horní rámové trubky. Vy, když to kolo vlastně nakloníte do zatáčky, tak nemusíte uhýbat tou vnitřní nohou skoro, protože vám ji nic netlačí. Vlastně doteď jsem nejezdil na kole s takhle obrovským slopingem. Já jedu prostředkem. Tak. A placatý zatáčky, hrozně nepříjemný, hodně utáhlý. Tady je cítit, jak to kolo krásně zatáčí. A ten nízký sloping je tady opravdu super, že to můžu položit mezi nohy a nemusím mi dávat moc od sebe. Poslední drop. Hop, doleva. Je to jako krásná výhoda prostě navíc. Dál, co se týče jízdních vlastností, tak to kolo, jak je lehký, tak zejména ve výjezdu vy jste schopni si to hodit na zadek, přehodit na stranu a de facto, jestli někdo chodíte na skialpech, tak vy jste schopni s tím kolem dělat poměrně jednoduše cikcaky ze strany na stranu. Úplně easy. Opravdu to ovládání toho kola je naprosto fenomenální. Ještě jedna věc, která souvisí s tou váhou, to kolo se strašně dobře nosí do schodů. Já bydlím v 3. patře, bez výtahu, v domě, který má jenom 3 patra, takže tam není potřeba výtah. A když tam taháte prostě 27 kilovou hujdu každý den, tak opravdu jako posílíte. Tohle se nosí opravdu jak silnička oproti tomu. A tento prvek, nebo ta sedlová strubka, tak já to nosím tak, že to chytnu tady, a nesu to nahoru. Krásně se to nosí, jak je to lehoučký. Když to budete potřebovat někde na auto, tak to zběhne vlastně i děcko. Opravdu těch 21 kg s tím, jak jsem říkal na začátku, by to mohlo být ještě méně. Jde opravdu krásně nosit a zvednout. Ta nízká váha je opravdu jako obrovská přidaná hodnota toho kola jako takového. No a teďka pojďme k těm jízdním dojmům. No, teď jsem říkal nějaký jízdní dojmy z kopce dolů. Máme tady ukázku takového klasického trailu. V podstatě je to místní, asi nejstarší trail tady, co se jezdí, minimálně co já pamatuju. A z dnešního pohledu je to takový pěkný e-bikový trail. Dřív, když ještě e-biky nebyly, tak to bylo jako hodně těžký, ale ono i na tom e-biku je to docela těžký. Takže jdem na to. Tady bude znát hodně ta váha toho kola a ten výkon toho motoru taky. Mimochodem, všimněte si, že to kolo je úplně tichý. Ale tím nemyslím jako motor, ale zadní stavba, řetěz, tyhle ty věci, co tak jako běžně na kole mlátěj. Ale přeci jenom tam můžete slyšet, že tam něco klepe. To bylo tohle, to je odšlápnutí. V podstatě je to záběr v ořechu, ale k tomu si řekneme něco víc později.
Tady radši přibrzdím, protože tady ta lávka vypadá, že brzy spadne. Tak, tady je první výjezd. Tady s tím motorem je to úplně laláč. To prostě vylítnete jak nic. Je po malinkým mírným dešťu, takže se umyl takovej ten vrchní prach, ale je to pořád hrozně suchý. A je to strašně nečitelný. Jak je to zarostlý. Myslím, že tohle je takový hladší trail. Tady to bylo krásně, jak jsem si mohl přidat. Tady prudčí pasáž. Opravdu ten motor se dávkuje jak motorka. Tady trochu vrčí rázy. Ta zadní guma už moc negumuje, ale furt je to v pohodě, ještě není na výměnu, ale to nejlepší už má rozhodně za sebou. Tak, to byla první půlka, jdeme na druhou půlku. Tahle už je trochu drsnější než ta první, ale je to moc krásný trail. Au, potřeboval bych zrcátka, ty kopřivy jsou hrozný. Krásně se to skládá do zatáček, ale chybí mi, hej, pedál, hop, chybí mi tam ty kopance, to si řekneme za chvilku. Aha, tady je to nějaký prudký. Jo, ten motor neumí tohle. Neumí to tak dobře jak Bosch. Asi je to schválně kvůli bezpečnosti. Tak, jdeme do třetí části tohohle trailu. Tady jsou takovýhle nový Wi-Fi kundace, který to pěkně oživujou. Hej, bacha na šaltry. Tak, skandinávský flik a jdem. Tady to jsem měl vzít víc na vnitřek, abych si nadjel sem. Tady už je to vyježděný jak kráva. Tak, tady je trochu, že mám kovaný boty, tady trochu nepomáhá ta nízká hmotnost, protože se to hodně roztřepe, respektive vyšší hmotnost kola vám přidá na stabilitě, hlavně tady v tom hodně rozbitým terénu. Tak. Krátce to zhrnu, z kopce dolů je to opravdu jako dobrý. Malinko to tahá za řetěz, ale asi jako v pohodě, asi OK. To by byly jízdní dojmy z kopce dolů. Jak jsem říkal, geometrie je super, jede to krásně, opravdu dobře se to vede, suprově se to naklání a ta tuhost toho zadního kola, teda zadní stavby a toho předního rámového trojúhelníku, tak vás jako nenechá ve štychu. Opravdu, i když to položíte tak, že to kolo je skoro kolmo nebo vodorovně se zemí a vy stojíte na tom pedálu venkovním, to kolo se absolutně ani nehne. Prostě je to vymyšlený, nebo nevymyšlený, je to vyrobený opravdu asi s důrazem na tu tuhost jako takovou. Jak se s tím jezdí do kopce?
Dám vám semka nějaký prostřihy z Power Stage, který jsem jezdil, zejména dneska, ale i včera. Na většině místech je to úplně v pohodě. Ta trakce, nebo ta dávkovatelnost toho výkonu je jedním slovem fenomenální. Z věcí, která mě na tomhle kole zajímala samozřejmě nejvíc, tak je motor DJI Avinox. A to je charakteristika jeho projevu. Jdem si to vyzkoušet. Krásně se to... Krásně se to dávkuje, tady jsem se teda zapíchl. Chtěl to najíždět víc z vrchu, ale tady. Stojíme na šutrech, takže tady je důležitá maximální, řekněme, preciznost dávkování toho motoru jako takového. Takže já to zkusím vědět teď tady se rozjet. Tady je skala, tady už se to chytne, pak by to dál mohlo být v pohodě. Tak jdem na to. Krásně se to rozjede. Teda krásně se to sbírá. Teď mi to zahrabalo, ale... tady jsem si blbě najel. Já to zkusím znova. Tak jdem na to. Zkusím zapnout raketu. Dobrý. Jo. Přesně takhle to chce. A tady už je to v pohodě. Tak. Jsme na Antropos. Tak, teďka právě bylo slyšet pípání, kdy to pípalo posledních 5 vteřin toho boostu. Protože ten boost trvá 30 vteřin, tam vám to dává vlastně maximální výkon, co se týče toho motoru, to znamená 1000 W a 120 Nm. Nicméně, tohle bylo docela prudký, ještě si dáme tady jeden výjezd. Každopádně, já jezdím ještě prudčí věci a tam s tím mám malinko problém. Ale pojďme ještě na jeden výjezd, tady ten kamenitej, který se jezdí taky dolů. Já se jenom malinko vydýchám. Samozřejmě do protisměru ty kameny nedávají absolutně smysl, takže to drncá, o to více potřeba mít citlivější ten podvozek. Tak, jdem na to, 4. kvalt jedu. Tak, ještě jednou. Pokus číslo 2. Sakra. Smyká se to. Každopádně cítím, že ta trakce tam trochu chybí, respektive to kolo prostě odskakuje a nekopíruje to. Zkusím to jet v sedě, ale myslím si, že to je úplná blbost. Jakože v sedě se sedlem nízko. Ne, to nejde jet. Sakra. Takže v sedě je blbost. To strašně kope. Takže pokus číslo 4. To nejhorší jsem vyjel a to nejmírnější jsem nevyjel. Takže pokus číslo 5. Já jsem to měl nastavený tak, jak bych si to nastavil, kdyby to bylo moje. To znamená na turbo maximální dopomoc motoru, to znamená 1000 W, maximální newtony, to znamená 105 N na turbo.
Nakonec jsem si tam dal jenom prostřední ten override, nebo jak to mají poznamenaný, to znamená, když přestanete šlapat, jak dlouho ještě motor má táhnout, tak jsem si tam nechal prostřední. To znamená všechno doprava prostě, všechno na maximum. A i když jsem zastavil v kolmé stěně, nebo v kolmé, prostě v nakloněném svahu, na štěrku, na kameni, tak ta trakce, nebo ta kontrola té trakce, kdy já už mám trochu cit vybudovaný, ale i když jsem za to vzal jako opravdu vší silou, tak vám to podrží ten výkon tak, že vy se rozjedete a pak teprve to začne tahat jako naplno. V podstatě ta kontrola té trakce toho motoru, nebo ta dávkovatelnost toho motoru je opravdu skvělá. Pokud máte nejsilnější, největší, blabla, výkon, všechno, cokoliv, a nedá se to dávkovat, tak je to nepoužitelný. Což tady neplatí. Tak, jdem nastavit ty mapy. Já si tady otevřu teďka apku. Tady je Custom Assist Modes. Jako mě nezajímá. Turbo. Asistence na max, max torque na max, maximální vaty 1000, motor overrun, já tam mám teďka jakoby 1, 2, 3, 4 z 5, dám to na prostředek, uvidím jaký to bude a jdem dát první výjezd. V podstatě co to je, mělo by to být to, že když šlápnu do pedálu, tak to kolo by se mělo nějakým způsobem rozjet a ten motor by měl dál fachčit, takže jo, teď to táhlo, šláp, teď to vyplo. Takže na tenhle ten mod to zkusím, řekněme, že to táhne zhruba vteřinu po ukončení šlapání. Tohle je většinou dojezd jednoho trailu, tak doufám, že mě nikdo nesejme, ale nahoře nebyly žádný auta, takže by to mohlo být jako v klidu, no. Je to prudký jak kurva, tak snad to ještě si odřadím. Nebudu používat boost mode, na ten se vrátíme někdy v minulosti, teda v budoucnosti. Jdem na to. Tak, tady je krásně cítit to dávkování. A teď je potřeba do toho šlápnout. Tohle by to vyjelo úplně v pohodě. Ale prostě má to jeden problém, o kterým si povíme později. Každopádně tohle bylo úplně laláč jako. Mám tam nastavený teda ten nejdelší overrun, ale je to nějaký divný, takže jdeme na to. Teďka nastavení všechno úplně doprava, to znamená turbo na maximum, jdem na to. Wow. Jo, tohle je divný. To nebylo tak snadný, jak předtím. Zkusím to ještě jednou. Pokus číslo 2. Je to jiný prostě. Jsem se úplně zastavil a jdem nahoru. Prostě tohle je maximum a tohle bude můj benchmark pro všechny ostatní testy, pokud někdy nějaký budou. Budu to muset zkusit i na mém kole. Pokud se mi podaří vyjet tuhle věc, já si myslím, že to je v pohodě vyjetelný. Problém je prostě software toho motoru, respektive nějaký řídící jednotky a o tom si povíme asi trochu později. Já to teď nebudu přerušovat kontinuitu toho testu. Tak, 3 jízdy stačí, vyjet se to dá. Vlastně
je znát, že když nastavíte všechno doprava, že to malinko díl táhne, ale je to trochu jiný než u toho Bosche. V podstatě ten motor táhne víc v náklonu, když jedete vlastně do kopce, tak táhne jakoby díl, jo? Že vy přestanete šlapat a ještě vás to chvilinku posouvá. Každopádně a na rovince je to přesně opačně. Tam je to vykompenzovaný tak, že to v podstatě vypíná hned, což si myslím, že je dobrý setup, dobrý nastavení, protože když pak jedete někde z kopce dolů, vy si do toho drknete, tak by vás to mohlo vyvést někam úplně do hajzlu. Takže si myslím, že tohle je velice dobrý nastavení. Velice dobrý nastavení. Tečka, jedu dál. Tohle v tuhle chvíli by mohl být benchmark pro tu křivku toho motoru jako takového. Opravdu ta dávkovatelnost je naprosto fenomenální. A říkám to k tomu, nebo tohle, co jsem právě popsal, platí pro režim turbo, který je nejsilnější a opravdu to tahá krásně. Samozřejmě pro ty slabší režimy, tak se to dá nastavit stejně tak pro to turbo, ale to nikoho nezajímá. Prostě zajímá vás, jak je ta dávkovatelnost v tom nejsilnějším módu, který vlastně vám to kolo je schopný nabídnout. A když tam dáte raketku, to znamená ten režim Boost, který má 1000 W a 120 N, tak se to chová úplně stejně. Vy ty první šlápnutí, řekněme, nebo otočení klik jakoby o celou otáčku, tak je takový, jakože opravdu to chytá teprve tu rychlost a to, aby vám zadní kolo prostě nesmikovalo a nešlo hned do prokluzu. A jakmile se to chytne, tak už to začne tahat a začne to tam ládovat prostě ty plný waty a ty plný newtony a je to opravdu jako symfonie, co se týče toho jízdního projevu. Jak říkám, tohle může být aktuální benchmark pro všechny motory, které jsou na trhu. Doporučuji opravdu vyzkoušet. Pokud tu možnost mít budete, tak tohle to doporučuji. A to říkám i z pozice toho, že Bosch aktuální generace 5. je na tom velice dobře. Velice, velice dobře. Rozhodně mnohem líp, než bylo CX4, ale tohle je ještě, řekněme, o stupínek lepší. Uvidíme, co na to Bosch. Má být update samozřejmě na zvýšení výkonu i krouťáků. Nepřijdete o to, řeknu vám, jaký to je v porovnání s tímto kolem. Každopádně, jak říkám, v tuhle chvíli ta dávkovatelnost té síly je opravdu extrémně dobrá. Jako extrémně dobrá. Takže vy jste schopni vyjet odkudkoliv, cokoliv. Čistě teoreticky. A teďka ten zásadní problém, který já s tím mám. Zdar. Trochu návrat z budoucnosti. Zrovna tady vyšívám na videu. A jedna věc, kterou uvádím, nebo jsem uváděl ve videu, tak je poměrně zavádějící a nechal jsem se tam zavést trochu blbě sám sebou a mojí neschopností, takže jsem kokot. Nicméně, borci, až když jsem vracel to kolo, tak mě řekli, že ta věc, která mě na tom kole vlastně nejvíc vadí, takže jde vypnout. Jedná se o systém nebo režim, kdy je tam taková ochrana proti přepadnutí dozadu na záda. Například, když to postavíte na zadní, případně když pojedete velice prudký kopec, tak právě abyste nepřepadli dozadu, tak vám vypne motor. Tahle věc jde vypnout a já jsem to nevěděl. Snažil jsem se to najít, myslel jsem si, že to bude v aplikaci, v návodu jsem se díval, ale neprocházel jsem ho jako řádek od řádku, takže jsem to vůbec nenašel. Vypíná se to přímo vlastně v displeji toho kola, takže přímo v kole to můžete vypnout, takže pokud to budete mít zaplý tady tu feature, tak si to můžete vypnout přímo vlastně na tom kole, na tom dotykovém displeji. Takže to jsem tady jenom chtěl uvést, abyste měli kompletní sadu informací a aby to nebylo příliš zavádějící. Já se to pokusím nějak sestříhat, aby tam ta informace, řekněme, ona tam zazní, jo, ale abyste věděli, že jsem měl zkreslený pohled tímhle s tím nastavením, který, jak říkám, jde vypnout. Zmiňoval jsem ho i jako jeden záporný bod, nebo řekněme nevýhodu nebo mínus toho celého kola, takže ten samozřejmě neplatí. Takže tak, sorry, pojďme zpátky do videa.
Tohle kolo má hlídač převrácení, nebo jak bych to řekl. A vy, když jedete do tak prudkého kopce, že ten motor vyhodnotí, že byste se mohl převrátit, tak vám úplně zařízne ten výkon. Prostě to normálně to katne, během nanosekundy veškerá síla toho motoru je pryč, což vytváří nebezpečné situace. Na druhou stranu, pro některý lidi, kteří třeba to kolo neovládají tak dobře, tak to může být jenom pro líp, protože opravdu je jednoduchý se s tím kolem převrátit dozadu. Když pojedete nějaký, řekněme, trochu prudší trail, nebo po cestě, nějaké prudké, klidně asfaltové, a vy za to najednou vezmete, nebo se něco stane ve vaší hlavě, něco přepne a šlápnete za to hodně, tak by vás to mohlo opravdu jako převrátit dozadu. A myslím si, že z toho důvodu oni tam dají tu ochranu. Neřekl jsem dojezd vůbec. Aktuálně, nebo takhle, včera jsem s tím najel 75 km a 1700 výškových skoro. Nutno říct, že uprostřed té výšky, kdy mě zbývalo nějakých 42%, tak jsem si dal oběd a hodinu jsem to dal nabíjet. Takže s hodinovou pauzou a s hodinovým nabíjením jsem dal 75 km a 1700 výškových. Nicméně dneska, tady jsem teďka na jednom z nejvyšších bodů v naší oblasti, kde jezdíme na traily, tak dneska mám vlastně najeto nějakých 30 něco kilometrů a 1200 vejškových. Moment, já si to tady naklikám. S tím, že já jsem chtěl jet na ten kopec ještě předtím, než vybiju celou baterku, a teď aktuálně mi zbývá 13%. Myslím si, že dám ještě jeden sjezd dolů, teďka s technikou a s věcma, to nechám v autě, a vyjedu ještě jednou nahoru a vyzkouším, jak to půjde vyjet. Případně si dám nějaký režim, abych vyjel v pohodě nahoru. Protože teďka aktuálně mám 13% baterky a tady si naklikám range, dojezd mám 11 km na turbo. Když dáme Eco, tak je to 19. Reálně jsem s tím včera jel i na režim Eco chvilku, protože už jsem neměl prostě dostatečnou vzdálenost, respektive dostatečný dojezd, a chtěl jsem se ještě dostat na jedno místo, kde jsem si chtěl vyjet jeden kom. To se mi povedlo, nicméně musel jsem jet poměrně dlouho na Eco. Na to Eco se s tím dá jet poměrně dobře. Jedete prostě o půlku kilometru v hodině míň do kopce, takže do mírného kopce, který má třeba 5-6% stoupání, tak se linete rychlostí třeba 14 km v hodině. Jo, což jako z pohledu toho, že nejedete 25, tak je prostě málo, ale jedete relativně na komfort a moc se neunavujete. Takže ten dojezd je relativní, jak jsem říkal. Když budete ale jezdit někde po nějaký rovině, jakože jenom po rovině, tak bych si to dal na režim auto, což je za mě nejlepší transportní režim. Vy se reálně pohybujete třeba o 1-2 pastorky jakoby lehčí převod, ale ten režim vás nepustí do toho maxima, to znamená, pohybujete se rámcově někde kolem 23-24 km v hodině a tím pádem se jakoby nepřetahujete s tou rychlostí. Jo. Já osobně jsem se naučil jezdit jak na mém kole, tak na všech ostatních kolech. I když jedu jako na turbo nebo na auto, většinou jezdím na auto, ty přejezdy, a turbo dávám jenom z kopce dolů, ale na tomhle testovacím kole jsem jezdil 99% času turbo, tak přejezdy jezdím na automatický režim, tak abych jako trochu si nějak kvedlal nohama, zároveň se trochu jako rozpumpoval, ale aby mi neubírávala moc baterka. Ten režim auto je úplně geniální transportní režim tady, který můžu doporučit. Nedostanete se do toho omezovače, jedete reálně 23-24 km v hodině, ono vás to tam tak nějak jako drží. Když byste chtěli jet rychlejc nad těch 25, tak prostě jenom zrychlíte a jste na tom omezovači hned, jo, jakoby nohama, takže je to úplně v pohodě. Takže to by bylo k dojezdu. Jak jsem říkal, dneska mám něco kolem 1300 vejškových, kolem 30 km aktuálně.
Uvidím, kolik ještě dám. Já vám to tady někde napíšu jako hodnoty, ty konečný, protože chci to vyjezdit do úplný nuly. Dneska jsem jezdil terén, že jsem jel nahoru na kopec, dal jsem RZ dolů a pak jsem jel power stage nahoru. To znamená nějaký trail v protisměru, zase dolů, jednou nahoru, dolů a zase nějakou power stage. A těch power stage jsem dal třeba 2 za sebou. Řekněme nějaký kratší úseky. Takže jenom abyste věděli, o čem tady mluvím. Ve chvíli, kdybych šatloval asi, a znamená jezdil konstantní nějaký výjezd, tak bych asi najel ještě víc kilometrů, ale já, když jezdím sám, případně s některýma konkrétníma kamošama, tak jezdíme i hodně právě ty power stage nahoru, protože je to jako další zábava navíc. Takže to je jenom tak, abyste věděli. Mimochodem, když se přiblížíte na hranici 5%, tak už to poměrně silně snižuje tu dopomoc jako takovou. Pořád to jede velice ochotně, ale už to není tak silný průběh jako u toho standardního módu nebo režimu, kdy máte vlastně dostatek baterie. S tím souvisí ještě jedna věc. Ten rozsah toho výkonu maximálního, těch 1000 W, 105 N, tak je tam cítit už relativně od nízkých otáček. Nemyslím si, že to je někde kolem těch 60-70 jako u Bosche, ale budeme se bavit třeba o nějakých 80, 75-80 otáček, tak už je tam cítit, že to poměrně pěkně jako nabíhá a že vám to pomáhá a dokážete jako to tlačit. A pak je tady ještě ten druhý vrchol, když točíte nad 120 otáček, tak tam už to moc taky nepomáhá. Takže to optimální rozmezí si myslím, že je tak 90 až 105, 110, řekněme. Takže na to je potřeba myslet. To je zase jenom informace pro vás, pro lidi, kteří na tom kole budou jezdit, tak si to zažijou a naučí se to vlastně. Obecně můžu říct, že to kolo je dobrý. Ale jsou tady nějaké věci, které mě štvou. Ale vezmeme to po pořadě, nějaký závěr. Co bych vynachválil? Nějaký plusy a mínusy, že? Taky obligátní téma. Za mě, co je plus, tak je to design. Ten design je úplně skvělej. Na první pohled by se mohlo zdát, že to je design pro design, ale je to i funkční design. Ten nízký sloping je opravdu fajn. Je i fajn, že snížili tu dílku té sedlové trubky, protože oni to měli dřív u S2, to měli ještě delší, o nějaký 2-3 cm, myslím, píšou to někde v nějaké prezentaci, jsem to viděl. Ale na první pohled to je vidět, že to je kratší, než to bývalo. Což je super, takže nízký sloping, velice dobrá záležitost. Zároveň všechno těžký je dole. Jak si můžete všimnout, ten tlumič, motor samozřejmě, kliky, pedály, to je jasný, to je logický, ale tlumič, motor, ta baterka je hodně nízko. To znamená těžiště máte velice nízko. Další plus, takže nízký sloping nebo design toho tvaru jako takového, tak je super. Nízko těžiště, takže to kolo opravdu krásně jede. Krásně se to zabaluje do zatáčky. Rozhodně, co je další velký plus, tak je nízká váha. 21 kg, 21, něco, 21,5, ať nemelu, nežeru, tady včetně pedálů, tak je opravdu jako exkluzivní váha. Komponentová skladba docela mě těší, že tady už nejde namontovat mechanické řazení, za mě jenom dobře, ale zase ne každý to má rád. Ale pro mě osobně je to výhoda. Další výhodou tak je diagnostika, respektive možnost nastavovat věci v počítači. Ten počítač je dotykový, to znamená, nepotřebujete mít jenom aplikaci v kapse, můžete nastavovat ty režimy i v tom počítači uvnitř toho kola. Takže nepotřebujete mít u sebe telefon, abyste mohli plně obsluhovat ten kompl nebo to kolo jako takový. A líbí se mi ještě tady ty blatníky a tady ta ochrana vlastně toho uchycení té zadní stavby, těch vahadel, aby vám na to nelítal vlastně bordel. Všechno, co je dobrý, ale má i svoji obrácenou stránku, takže jaký jsou ty mínusy tady z toho kola, alespoň z mý perspektivy.
Největším mínusem tohohle kola je za mě ta ochrana proti tomu převrácení. Druhá věc, která je za mě mínus, tak je přeci jenom relativní složitost té zadní stavby. Což poznáte, až když to budete servisovat, ale to slovo relativní je důležitý. A neberte to tak, že říkám, že to je špatný. Není to špatný. Jenom na terénní jízdu, na tu jízdu, kterou jezdím já, a to, jak je to nadizajnovaný, s tím, že to pravděpodobně není nadizajnovaný na moji váhu, ale je to nadizajnovaný na váhu normálního člověka, řekněme kolem těch 70 kg a víc, spíš 70 kg, tak prostě tím, jak se zavře ta zadní stavba tím šlapáním, zejména v prudkých výjezdech, protože to funguje samozřejmě jenom na těch větších pastorcích, kde máte logicky zařazeno lehčí převody, tak tohle je za mě druhá nevýhoda, která mě trochu sere. Třetí nevýhoda, kterou tady chci zmínit, ukazuju 4. Třetí nevýhoda, tak je v uvozovkách, zase v uvozovkách a v uvozovkách relativní složitost nastavení toho odpružení. Prostě musíte se v tom opravdu vyznat, abyste dokázali nastavit to pružení nebo ten podvozek tak, jak potřebujete. A poslední nevýhoda, nebo mínus, který je zase jenom čistě ryze moje osobní mínus, je venkovní, respektive vedení hadíc a bovdenů mimo hlaváč. Je mi naprosto jasný, že většina lidí teďka se plácne jako do čela facepalm, prostě co to tady miluju za kraviny. Vždyť tohle je úplně nejlepší, možná pro vás, možná pro většinu mechaniků. Já jsem ten, kdo to kolo testoval, já jsem ten, který natáčí tohle video a já říkám, že mě vadí, když to není vedený tím hlaváčem. Já to prostě mám rád, já mám rád, jak to vypadá, mám rád, jak je to čistý a taky zároveň proto to dávám na poslední místo toho výčtu těch nevýhod, protože je to opravdu jako marginální věc, ale líbilo by se mi u takovéhohle designového kola, by se mi líbilo, kdyby to opravdu bylo schovaný a vedený prostě pod těma řídítkama, nemyslím vnitřkem řídítek, ale prostě podél řídítek, tak jak má SRAM Stealth páku, kdy vám ty hadice prostě vedou pěkně okolo řídítek a nakonec to jde dovnitř tím hlaváčem. Mně by se to prostě líbilo. Je to věc, kterou neřešíte každý týden, takže za mě to absolutně nepřináší žádný problémy. Je to ale mínus, který dávám na poslední místo, takže je to naprosto marginální věc. Všechno ostatní bych řekl, že je docela v pohodě. Teď ta ale nejdůležitější asi otázka. Koupil bych si to kolo? Já. To kolo stojí hodně peněz, ale pokud už mě sledujete nějakou dobu, tak víte, že říkám, že peníze nejsou parametr, protože pro někoho je vysoká cena výhoda, pro někoho je vysoká cena nevýhoda, nepřekonatelná nevýhoda. Tak to prostě je. Jsou lidi, kteří si rádi kupují prostě drahé věci, tím pádem jsou z určité části jedineční, když to tak řeknu. Tohleto kolo rozhodně nepotkáte na každém rohu a lidi potom čumějí úplně strašně. Tahá to oči. To kolo jako je designově opravdu jedinečný a tahá to oči. Takže, jak říkám, cena za mě není parametr. Zpět k otázce. Koupil bych si tohle kolo? Ne. Tohle kolo bych si nekoupil, ale kdybych si ho nevyzkoušel, tak bych si ho asi koupil, protože bych nevěděl tu zásadní informaci, která mě docela vadí, což jsou právě ty první 2 body z těch mínusů, který jsem zmiňoval. Každopádně nekoupil bych si to kolo, protože na můj jízdní styl a na to, co já teď jezdím, tak to je prostě nedostačující a nevyhovující. Takže tak, to je nějaký moje finální rezumé. Naložte s těmahle informacemi, jak chcete. Já vám děkuju, že jste se na tohle video dívali. A mimochodem s tímhle kolem vyjde víc videí, tohle je jedno z nich. Včera, respektive natáčel jsem ještě jednu verzi tohohle videa, který má úplně stejný kolo, jenom v trochu jiném režimu. A
to video vyjde někdy v budoucnu, pravděpodobně k nějaký speciální příležitosti, protože to není jen tak, aby to video vyšlo zkrátka jenom tak. Takže mohli bychom si nastavit nějaký cíl, pokud řekněme překonáme 2000 odběratelů, tak už mám speciál na to nachystaný. No, co říct na závěr? Díky, že jste se dívali a samozřejmě dejte mi vědět, jestli se vám kolo líbí nebo ne, případně jestli byste si ho pořídili, jestli je tohle váš šálek kávy a zároveň mi dejte vědět, jestli máte rádi ten typ videí. Klasicky to bude zase dlouhý, ale nedělám krátký videa jenom proto, aby nějaký vzniklo. Dělám videa proto, abych řekl všechny informace. Takže tak. Zase už tady melu. Díky, že na to koukáte. Bez vás bych se k tomuhle kolu reálně nedostal. Díky za to, mějte se hezky a zase někdy příště zdar.